Dobrý den, tohleto video je povídání o Wikipedii. Wikipedii můžete vysvětlit jednou krátkou větou nebo dlouhým povídáním. My zvolíme tu střední cestu, protože tento videotutoriál, nebo spíše video než videotutoriál, je určen pro těm, kteří chtějí Wikipedii editovat. Tak. Čili my si vysvětlíme dva pojmy. Jeden pojem je, že Wikipedie je terciální zdroj, a druhý pojem je, že Wikipedie je kompilát. Wikipedie zná každý, nebo skoro každý, navštěvuje ji často přes hlavní stránku, a nebo také hledáním v Google. Hledáte nějakou informaci a většinou vám vypadne ta informace na Wikipedii. Wikipedie se skládá z článků, což jsou ta rozsáhlá encyklopedická hesla. Tady, když si otevřeme tohleto oratoriu. A ta encyklopedická hesla píší dobrovolní editoři. Často na vysokých školách slýcháme pedagogy zakazovat studentům používat Wikipedii. Já si myslím, že by bylo daleko lepší jim vysvětlit, že Wikipedie jako terciální zdroj je pro jejich vědeckou práci nevhodná. Protože zdroje se dělí na primární, sekundární a terciální. Wikipedie vlastně je utvořena z podkladů sekundárních zdrojů. A někdy, když není možnost, tak i primárních zdrojů. Primární zdroje jsou vědecké studie a články. Taky to může být záznam třeba lidové slovesnosti někde. Vědecké články jsou psány takovým vědeckým odborným jazykem a mají pravidla, jak mají být sepsány. Jiná pravidla mají sekundární zdroje. Do sekundárních zdrojů můžeme zahrnout populárně naučnou literaturu. Ta většinou shrnuje neodborným jazykem a zajímavým jazykem to vědecké bádání. No a terciální zdroje to jsou hlavně encyklopedie. Nejenom Wikipedie, ale například i Otův slovník naučný či Encyklopedie Britannica. Ty jsou většinou tvořeny právě z těch sekundárních, potažmo primárních zdrojů. A opět mají svůj jazyk. Wikipedie se snaží mít jazyk jednoduchý, tak aby to každý chápal a má taky v podstatě jednotnou strukturu. Čili to je o těch zdrojích. Tedy Wikipedie pro vědecké bádání jako terciální zdroj nevhodná. Pak jsem říkal, že Wikipedie je kompilát. To znamená, že je zkompilována z těch sekundárních, potažmo primárních zdrojů. A to bychom si taky měli vysvětlit, protože často to lidi zaměňují s plagiátorstvím a nevědí, jak takový kompilát vzniká. Čili když vy budete chtít napsat článek na určité téma, tak si vyhledáte literaturu na toto téma, tu literaturu si přečtete a pak vytvoříte, sepíšete vlastní článek na toto téma. To znamená, že třeba tady v tomhle článku tyhle ty jednotlivé odstavce nejsou okopírovány z té zdrojové literatury. Vy si to přečtete a svými slovy to popíšete a jenom odkážete, odkud jste čerpali. Takže toto není přímý opis. Kdyby to byl přímý opis, tak je to plagiát. A Wikipedie velmi dbá na to, aby neporušovala autorská práva, takže když tohle někdo udělá, tak to Wikipedie většinou smaže. A kdyby to někdo dělal pravidelně, tak je zablokován, aby nemohl editovat Wikipedii. Čili kompilát je to, že si nastuduju tu literaturu, sepíšu článek vlastními slovy, neopisuju to z těch zdrojů, nekopíruju to z těch zdrojů, nevytěžuju prostě strukturu těch zdrojů a vytvořím z toho vlastní heslo
a vložím sem teda tyhle reference, tomu říkáme na Wikipedii, nebo citace, odkud konkrétní informaci jsem čerpal. Takže tady z nějaké věci online, to je to samé. Tady z nějaké publikace zřejmě můžu na to i kliknout a dostanu se semhle dolů. Ne všechny články na Wikipedii takhle vypadají, protože Wikipedie vzniká postupnou činností dobrovolných editorů, ale cíl je, aby v budoucnu všechny články na Wikipedii byly takhle zdrojovány a v takovéhle kvalitě. Takže to je vše, co jsem k tomuto tématu chtěl sdělit.